Toto je, stojí na startovní čáře, bílé praporky budou nahoře, byly nahoře. Ještě tam máme na dráze závodníky. Tak, bílé praporky nahoře. Tak, odstartováno. Výborně to bylo, že to bylo Výborně kluci, nastavíme, ale tady bude průser. Super! Tady bude průser. Super! To super! Ale kluci se to snaží, třeba to rozmotají. To má super! To je škoda tohoto kluku. Ten v tomto byl rozdělý velmi nadějně. Velmi nadějně vypadal, ale asi...